Dale Chihuly, Jaroslava Brychtová a Stanislav LIibensky. To jsou revoluční umělci, kteří do světa umění přinesli nové možnosti technologie taveného skla. Jejich významnou tvorbu, průlomové sochy i nákresy, které jim předcházely, si teď návštěvníci mohou prohlédnout v galerii DOX. Tak tím hlavním důvodem pro tuto výstavu byla příležitost seznámit českou veřejnost s příběhem dlouhodobého vztahu, mnohaletýho, několik desetiletí vztahu jednoho z nejslavnějších žijících amerických sklářů a legend světového, samozřejmě českého sklářství, paní Brychtové a pana Stanislava LIibenskyho. Oni byli výjimeční v tom, že vlastně každý v jiné technologii a v jiném přístupu překročil běžné měřítko skla, jak se do té doby chápalo, a vlastně udělal ho monumentálním. Profesor LIibensky s Jaroslavou Brychtovou totiž ve své době vůbec poprvé vytvořili staveného skla plastiky a reliéfy obřích rozměrů. Byli vlastně pionýry prostě obrovských skleněných plastik v době, kdy to nikdo neznal, nikdo to nedělal. Oni je představili v roce 67 v Montrealu, kde se s nimi seznámil pan Chihuly, a pak si je vyhledal v České republice, navázal s nima vztah. Ten se dvěma českými umělci nechal inspirovat a revolučního výsledku dosáhl i on v oblasti foukaného hutního skla. Výstava kromě skleněných výtvorů tří výjimečných umělců nabízí také pohled na jejich životní příběhy a vzájemnou spolupráci. Výstava je taky výjimečná tím, že zde představuje poměrně rozsáhlý soubor kreseb a maleb profesora LIibenskyho, které nebyly nikdy ještě vystaveny. Vůbec poprvé jsou tady k vidění třeba malované kartony, které sloužily jako předloha k barevným vitrážím do kaple svatého Václava v katedrále svatého Víta na Pražském hradě. Prohlédnout si je návštěvníci mohou až do 24. září.